Tomáš Töpfer, herec, režisér, bývalý senátor, především ale divadelník a ředitel Vinohradského divadla je se mnou ve studiu, tak vítejte, dobrý den. Dobrý den. Já jsem si o vás přečetla, že jste se jako elef s mikrofonem v ruce učil pít whisky u Jana Wericha na kampě. Vy jste dělal v rozhlase? No, já jsem dělal mezi střední a vysokou školou v rádiu. Maminka tady pracovala, tak díky tomu jsem se dostal do redakce zábavy, vlastně jako takový volontér, dalo by se říct, což je ten, který za to nebere žádný peníze. Ale pracuje. A dělal jsem několik pořadů a vysílali mě na různé reportáže a jednou mě taky poslali k panu Werichovi, mi bylo 18 let, možná dokonce necelých. A teď si představte, že ten obrovský velikán, český herec Jan Werich a já jsem s tím mikrofonem chodil kolem té zdi tam na té kampě, teď se odevřelo v okno paní Werichová. Vy jdete za Jeníčkem? Ano, já jdu ano, za panem Werichem. No, přišel jsem nahoru a pan Werich si mě tak prohlíd a oni mě ty redaktoři strašili. Oni říkali, pozor, on nemá rád blbý otázky, když se blbě zeptáš, tak tě vyhodí, jo, on je mrzutej. A jak se mu má říkat, pane Werichu nebo mistře? No to je nevíš, on je mrzutej. Můžeš mu říkat mistře, můžeš mu říkat pane Werichu, a on se třeba může urazit, to je, on nemá rád, hlavně nesmíš se blbě zeptat. No já byl nervózní, on si mě tak prohlíd. Máte hezké boty, mladíku. Pijete irskou whisky? Já jsem říkal, nikdy jsem to neochutnal. Dáte si se mnou? Tak jsem si dal 4 irské whisky a už jsem potom nevěděl přesně, kde jsem. Natočil jsem reportáž a ta reportáž je dokonce v archivu Československého, nebo dneska už Českého rozhlasu, akorát já jsem se tehdy samozřejmě ze skromnosti z toho vystříhal, takže tam jenom vy se ptáte, ano, odpovídá pan Werich. A tak to. Ale to je zase hezké, že po 4 panácích jste dokázal natočit něco, co je použitelné. Dneska je 10. dubna. To je den, kdyby měl František Kriegel narozeniny. Muž, který jako jediný v roce 1968 v Kremlu v zajetí odmítl podepsat ten moskevský diktát. Je pravda, že se chystá filmové zpracování a Kriegla budete hrát vy? No, já nevím, jestli se to má říkat, nebo jestli, aby se to nezakřiklo. Já to nenašla. Bodeď, tak pan režisér Fíla zatím schání spolu s producentem peníze, což je vždycky alfa omega jak každého takového projektu. Scénář už je hotový a je krásný, protože to je nejenom životní příběh pana Kriegla, ale taky jako dobový dokument. Samozřejmě už stylizovaný a dramatizovaný, ale je to velmi zajímavý, jak pro ty, kteří to prožili, jako já třeba například, a dobře si to pamatuju, nebo ty, kteří to vůbec neznají a narodili se až dávno potom. Tak je to krásný dramatický scénář a moc se mě líbil a jestli budu hrát přímo tedy tu hlavní postavu, to bude záležet na sponzorech. Jo, takhle. No asi budete, ne? No. Ne, vy jste byl taky politik, senátor vlastně v roce 2006 až 2012. Tak když jsem se dobře dívala, tak jste hlasoval proti přímé volbě prezidenta. Jestli jsem dobře četla, tak jste hlasoval taky proti Lisabonské smlouvě a možná i proti některým věcem, které ODS měla v koaliční smlouvě. Hlasoval jste někdy úplně sám proti všem, jako Kriegel? No, v Senátu, pokud si dobře pamatuju, opravdu hlasuje každý podle svého vědomí a svědomí a za 6 let se mě nestalo, i když jsem třeba hlasoval proti svému klubu a řekl jsem, že třeba nesouhlasím s tou přímou volbou, k čemu se samozřejmě můžeme dostat, taky vidíte, jak to dopadlo, tak nikdo na mě netlačil, nikdo mě prostě ani v nejmenším nenaznačil, že bych měl hlasovat jinak. Takže to tam bylo velmi noblesní. No a co se týče té přímé volby, no tak populističtí politici dali lidem možnost volit buď Spartu nebo Slávii a pak se strašně divějí, že je národ rozpolcený. No když máme v tom druhém kole jenom 2 možnosti, tak musíme pro jednu se rozhodnout, pokud jsme zodpovědní voliči. A potom takový ty nářky, podívejte se, jak je národ rozdělený. No tak sami jim to připravili. Tomáši, umíte si představit navíc třeba s vaší rodinnou historií, že byste byl v takové dějinné pozici jako Kriegel v Moskvě? Bude se vám to dobře hrát? Představit si to, je to strašně těžký, protože dneska už žijeme zase úplně v jiné době a už není totalita a ona ta totalita za těch 40 let, nebo řekněme včetně protektorátu, skoro 50 let byla po každý trochu jiná, měla po každý jinou sílu. V 50. letech se zavíralo a chodilo se do Jáchymovských dolů. V 70. letech člověk mohl přijít do práci. V 80. letech už to bylo jako přece jenom trochu volnější. No, představit si to umím, ale soudit se to může vždycky jenom když to člověk buď prožije, nebo v souvislostech. Těch statečných lidí, který dneska jsou a říkají, já bych nikdy nic takového neudělal, ale v té době nežili, v 50. 60. letech, tak to jsou názory, který... Já nejsem filozof, takže po mně nechtějte žádný filozofický úvahy, ale je to strašně snadný takhle něco odsoudit a je to strašně snadný se postavit a říct, já bych byl hrdina, dokud v té situaci člověk opravdu nestál. Myslíte si, že vás ta politika vzala trošku? Protože já jsem vás jednou slyšela, když jste byl čerstvým senátorem a protože vás mám ráda, tak jsem poslouchala velmi bedlivě a bylo to někde v nějakém rádiu a teď jsem si říkala, on nemluví, on hovoří. A úplně jsem se lekla a říkám, snad se mu něco zlého nestane. Ne, no tak snad ne, no já nevím. Já jsem tam nikdy nebyla, já nevím, co to s člověkem udělá, když tam vstoupí, než se trošku zajede a potom, když vlastně z toho vypadne. Já nevím, jestli to se mnou něco udělalo, protože já jsem vždycky zůstal ještě u divadla a nikdy jsem nebyl v politice jenom jako výhradně. Takže vždycky jsem byl v kontaktu s tím životem, s těma lidma, s tím světem. A chápu, že se některým lidem, kteří začnou žít jenom v té úrovni té politiky a stýkají se jenom z politiky, že se to může přihodit, že se tak jako od té reality odtrhnou. A to se mně naštěstí nikdy nestalo. Ještě nedávno žila v malém holešovickém bytě paní Milada Snětivá, blízká přítelkyně manželů Krieglových a hlavně i svědkyně pochybností, jimiž František Kriegel před ostatními lidmi dost šetřil. Tady je krátká vzpomínka. Bylo po únoru, přišly akční výbory, čistky, prověrky, nucený nábor, 100% organizace, komunistický by měli být, že jo, mládež vede Brno. Ani s jedním nebyl Franta spokojený. Byl plně konsternovaný z těch uměle vytvářených obviňování lidí, který znal. A když jsem ho znal a dobře znal, tak tomuhle nevěřím. Zasahoval, kde mohl. On opravdu v případě některých těch profesorů, lékařů zasáhl vícekrát. V tom pražském jaru on byl kritizovaný dost často. Třeba za svůj poměrně chladný postoj k podpisové akci 2000 slov. František jako opravdu pragmatik, realista, chápal, že když se v kotli přehřeje ta pára, že to potom vybuchne a on chápal tohleto takový vzedmutí těch emocí a tohleto všechno, ale on věděl, že na nic nečeká náš velký bratr víc, než aby se tady něco dělo. Vzpomínka dlouholeté Krieglovy sekretářky Milady Snětivé z rozhlasového dokumentu Martina Gromana. Čím je, Tomáši, pro vás ta postava lékaře, interbrigadisty, komunisty, politika a nakonec i signatáře Charty 77 tak zajímavá? Tak zajímavý je ten vývoj, protože i on byl v milicích a přitom byl interbrigadista, co byli takový ty Španěláci, který za ideu byli ochotní položit život. Mimochodem to je jako, když se dneska zeptáte, jestli by někdo šel bojovat za vlast a položil za ní život, tak se na vás budou koukat, jako co to po nich chcete. A až k tomu, že byl svou vlastní stranou a svými vlastními přáteli, což byl například Gustav Husák, byl jeho osobní přítel, který ho potom nechal hlídat, pronásledovat. Seděli mu na chodbě STBáci a každý vyhodili ho z nemocnice, on byl lékař. Tak ten vývoj nebo to poznání toho člověka bylo mu ohromný, jako ohromný jako rozpětí, že jo. No tak já teda nikdy ani tehdy, až jsem byl hodně mladý a hodně malý kluk, nevěřil tomu, že socialismus v té naší podobě, že byl nějak jako reformovatelný. Oni tomu věřili, že jo. Až nakonec potom podepsali chartu 77. Když se ten film natočí a vznikne, které to časové období tam vlastně, asi to bude okolo toho roku 68, ale bude to třeba tak, že vidíme tam Tomáše Töpfera jako mladého interbrigadistu? No, tak to asi ne, protože to je velmi složitý vždycky v každém bijáku, který není dokument a je hranej, aby člověk hrál od 20 do 70 let rozpětí života, to by nám asi nikdo nevěřil, ale takové retrospektivy tam samozřejmě jsou, ale hlavní tíha, co jsem já četl ten scénář, pokud se ještě nezmění, ta hlavní tíha je kolem toho roku 68, toho zlomu do těch let 70. Pojďme teď do divadla, můžeme? Je. Takže jsme probírali trošičku tu politiku a vy jste vlastně, jestli jsem dobře počítala, 20 let ve dvojroli manažer-herec. Byl jste 6 let vlastně v trojroli, manažer, politik, herec. Ale mě zajímá ta dvojrole, vy jste začínali vlastně s bratrem, s ekonomikou a obchodem v 90. letech u Kalicha. Je v tom velký rozdíl hospoda a divadlo? Tak v účetnictví moc ne. A to umíte? To jsem se musel naučit. Je to velký rozdíl mezi tím, když vedete veřejnoprávní, tedy příspěvkovou organizaci města, a než vedete svoji firmu. Jak teďka vidíme například, že jo, jak se vede stát jako firma, tak ten stát se jako firma vést opravdu nedá. A jako v té dvojroli já jsem se vždycky cítil nebejt jako ředitelem, ale spíš principálem, což je rozdíl prostě mezi tím, že nesídlíte někde v tom druhém patře a nerazítkujete a nerozhodujete někde od stolu, ale já s těma lidma jsem na jevišti, já jsem mezi nima, tak jednak mě to nutí být přesnej, chodit včas na zkoušky. A to jste nedělal nikdy? No já jsem byl docela flink, když jsem mohl, tak jsem se tak trošku omluvil a když jsem neuměl text, tak jsem rozložil zkoušku a začal jsem vyprávět anekdoty, jenom by se zkoušet nemuselo, ale teď si to nemůžu dovolit moc, protože musím jít příkladem, že jo? Nemůžu přeci po nich chtít něco, co sám nedělám. Vstupte bylo legendární, nebo v podstatě pořád je, když vy už ho nehrajete, legendární představení o 2 vysloužilých hercích, kteří se opět setkávají na divadelních prknech. Bývalé hvězdy už ale málo kdo zná. Jak se vám tahle role hrála? No, tak nás to čeká samozřejmě každýho. Takový postupný odchod. My jsme to měli hrozně rádi, protože ta hra je velmi šikovně napsaná, ale hlavně je to příležitost pro 2 starý klauny. No, tak jsme si to užívali s Viktorem Preissem, o kterém můžu říct, že jsme snad stále pořád osobní přátelé a vídáme se. Tak to bylo krásné. Hráli jsme to 100krát, jestli se nemýlím. No. Je těžké přijít o takového parťáka, jako je Preiss? No, tak je to těžký, ale není to samozřejmě navždy. Horší je, když jeden z parťáků umře. Ale já věřím, že se ještě někdy potkáme, i když to třeba nebude na jevišti, ale před kamerou, kde Viktor točí a akorát prostě už pověsil divadlo na hřebík. Rozumíte tomu rozhodnutí? Jo, já už jsem to taky chtěl udělat, ale ještě jsem to neudělal. Přijde to s věkem, takový pocit odpovědnosti a je to stres. Ono to divadlo, my jsme si o tom vlastně taky povídali chvíli, tady když se mnou nesvítili mikrofony, je to vlastně pořád každodenní stres, jestli nezapomenete text, jestli to dohrajete, jestli to publikum vás vnímá, jestli máte zpětnou reakci. Vlastně jo, jste pořád jako v napětí. Když se točí, no tak jo, tak když se to zkazí, tak se to natočí ještě jednou. A vy to taky máte? Protože já vím, že Viktor Prajz tady o tom mluvil, že právě po konci té kariéry v divadle, že to z něj spadlo a vypadalo, jak když rozkvetl. Ale vy vypadáte, že vás se to moc netýká. No, je to čím dál horší. No, za mladá jsem tak jako hrál mariáž do za 7:55 a v 7:30 jsem šel na jeviště na premiéru a vůbec mi to nevadilo. A teď tak jako mám ten pocit odpovědnosti a zvláště, když hrajete třeba se svými žáky, který už jsou dneska mými kolegy. Například Lev v zimě. No, například Lev v zimě. No, tak ten pocit odpovědnosti je čím dál tím větší a možná, že to je v každý profesi, já nevím, kdybyste se zeptala doktorů, třeba vám řeknou, že to mají taky, že jim patřil svět a všechno uměli a všechno znali a čím jsou starší, takže mají větší pocit odpovědnosti. Já jsem vám tady přiznala během zpráv, že mám herecké sny, i když by mě v životě nenapadlo na jeviště vstoupit. Vy to máte taky? No to jsou ty nejčernější herecký sny, kdy se vám zdá, že už máte jít na jeviště a vůbec nevíte, co se hraje, tu hru neznáte a všichni na vás koukají s takovým upřeným zrakem, tak už jako tak mluv a já nevím co a teď mám na sobě kostým, který neznám, v dekoraci, kterou jsem nikdy neviděl a jsem tam úplně nepatřičnej a teď všichni, ta černá díra, jo, ty diváci, to je prostě šílený, jako jak na vás koukají s pocitem, jako proč nehraje, no, tak to je sen, který jsem... A jste to zažil někdy? Jo, já jsem to zažil, pač jsem jednou dělal takhle narychlo záskok za kolegu a tu hru jsem nikdy předtím neviděl. Co to bylo? Bouře, takové zájezdové představení, který režíroval Jan Kačer, Shakespeareova Bouře a on tam utek jeden kolega, to bylo ještě před rokem 89. Že prostě emigroval a nepřišel prostě a oni měli vyprodaný představení a tak Radan se říkal, ty máš paměť jako slon, se to naučíš. No tak v autě cestou do Havlíčkova Brodu jsem se naučil jenom tu první půlku a druhou jsem už vůbec nevěděl, takže když jsem řekl vévodo, tak jsem čekal, kdo se pohne, kdo ho hraje, já vůbec neznal obsazení. Takže se vám ten herecký sen může někdy stát a je to strašlivý teda. Přemýšlela jsem, když jsem se dívala na program Vinohradského divadla, jak se rozhodujete o tom, v čem budete hrát, co budete režírovat a jak to budete dělat, protože třeba myslím si, že Hašler by vám slušel jako herci. A hraje ho Petr Rychlý a vy to režírujete. No, velká výhoda ředitele divadla je v tom, že se může škrtat z obsazení. Jo? Ne, že si vybíral, ale že se škrtá. Když přijde umělecký šéf a říká, mám takový nápad, že byste říkal, ne, tohle to je pro Rychlí, tohle to je pro Bareše, víte, to je přesně ono. Takže já se můžu takhle jako vyvlíkat, ale je to většinou, i když člověk jako ředitel má právo veta, tak je to věc rozhodnutí vedení a uměleckého vedení toho divadla. Hašler vznikal úplně jinak. Pan Pavel Kohout mě napsal takovej dopis, napsal mi, dva se tak nemáme rádi, že bychom to mohli zužitkovat k nějaké spolupráci. Takhle na komoru. Ano, napsal. Takhle na komoru, protože jsme spolu měli takový... No, já jsem taky napsal otevřený dopis, já jsem taky napsal otevřený dopis, ono má do dneška voxeroxovaný. Zarámovaný. Zarámovaný, skoro zarámovaný, protože jsem byl hodně drzej, musím říct. A on mě nabízel, že je dvorní, když jsem nastoupil jako ředitel, že on je prostě dvorní dramatik Vinohradského divadla a že nebude čekat na dárcovskou ledvinu, až ho přijmu a že mě chce nabídnout nějaký svoje hry. A dával mi svoje recyklované, už hrané hry. A já jsem, pane Kohoute, řekl, to ne. Tadyhle je životopis Karla Hašlera, to je strašně zajímavá postava. A vy napíšete o něm hru a bude to hrát Petr Rychlý, protože on je vlastně taky taková zvláštní postava, který je mezi tím showbiznisem a je skutečně výborný herec zároveň, jo? Což byl Karel Hašler taky. Písničkář, ale zároveň hvězda Národního divadla. To se zalíbilo panu Kohoutovi, tu hru napsal, My budeme hrát v červnu, naposledy hrajeme ji 4 roky. Aha, no, to bych si pospíšila. Co? To si teda opravdu pospěšte, protože no, je dobře, že dávám připínáčky do sedadel divákům, protože na konci je většinou standing ovation. Jak umírá Hašler ve vašem příběhu? Umírá tak, jak jsem se dozvěděl, ale historici se samozřejmě rozcházejí. Tam ten konec je dost sporný, no. V každém případě umrzl pod studenou sprchou. Říká se, že ho přivázali k topení a nechali na něj minus 20 stupňů v Mauthausenu téct vodu, až zmrzl. Jiní historici říkali, že ho polomrtvého, zbitého hodili do místnosti, chladničky vlastně, kde byly ty mrtvoly, tam, že umrznul ještě zaživa. Tak to se rozchází, no tak to není moc téma do ranního radiožurnálu, ale my to dokonce na jevišti realizujeme a neřeknu jak. Vy jste řekl, že jste se do Osvětimi vypravil až po 50. Dřív to nešlo? Dřív jsem se bál, protože co to se mnou bude dělat, protože na té rampě stáli mý strýcové, včetně mého tatínka. Některý ze strýců se nevrátili. Tatínek byl 21-letý, zdravý, mladý, silný chlapec a přežil pochod smrti. No tak jinak bych tady nebyl. Pojďme k něčemu veselějšímu. V květnu má premiéru Harold a Maud. Jaká bude Hana Maciuchová, si docela umím představit. Jakého jste jí vybrali Harolda? Marek Adamčík, což je nedávný absolvent DAMU, kterého jsem sledoval už na škole. Vybral si ho režisér a zároveň umělecký šéf divadla Juraj Deák. Premiéra je, tuším, 25. května, jestli se nemýlím teďka z hlavy. Nemýlím. Jo, výborně. Tak ještě mám paměť, je to výborný, ještě si pamatuju, že se jmenujete Lucie Výborná. Jsem to já. No a já se na to strašně těším, protože to je po Fance v Loupežníkovi další role, kterou s naším novým vedením Hanička Maciuchová přijala, protože ona ještě před naším příchodem z divadla na Vinohradech odešla. No a potom to tak jako bulvár zamíchal naopak. Ona odešla z minulého, když tam bylo minulé vedení, my jsme nastoupili a ona se do divadla na Vinohradech vrací. Já mám ráda tu postavu Maud, taková ta starší dáma, která může vypadat střeštěně, ale žije naplno. Navíc s přesvědčením, že lidskou povinností je obnovovat ve světě dobro. Ano. S jakým přesvědčením žije Tomáš Töpfer? Tak já nevím, já nejsem, že bych obnovoval dobro, ale musím říct, že už se vyhýbám pesimistickým lidem, negativním lidem. Mě to ubírá energii. Já jsem šťastný z mála. Jo, já mám radost z toho, že je hezký počasí. Já mám radost, že můžu jít s kamarádama na večeři. Já mám radost z toho, že mám práci. Mám radost z toho, že mám volno. A protože mě už toho tolik nezbývá, toho života, jo. Když člověk už jede 7. gumy, no, tak si říká sakra. 7. gumy ještě nejedete. Ne, to jedu. 7. Já myslím, že 7. gumy jsou až od 70. Ne, to je jako ze 100letím. Jo, takhle. A od 0 do 10 jsou to první gumy, jo? Tak to je... Teď jste mě teda prudce nepotěšil. Ne. Ne, nebudu se ptát, který gumy jedete vy, ale já už budu za chvilinku přezouvat a už toho času na takový jako marný nadávání a pesimismus, já na to nemám čas. Karolína z Pardubic se ptá Tomáše Töpfera, kam budeme chodit, až budete rekonstruovat Vinohradské divadlo? No. Tak zatím klidně choďte do Vinohradského divadla. Máte ještě 2 roky, ne? No, rekonstrukce. No, to jste řekla velmi optimisticky. Aha. Protože ještě nemáme ani rozjetý výběrový řízení, čekáme na stanovisko památkářů, například už 10 měsíců, já nevím, co to je za podnik, ten magistrát, že to takhle dlouho trvá, co tam ty úředníci dělají. A tak, jak všechno nám stanoví zákon o výběrových řízeních, tak já to odhaduju tak na rok 2021 až 2022. Takže v té době, no tak to ještě klidně si můžete koupit předplatné do Vinohradského divadla. Já tomu rozumím, ale ta Karolína se ptá, kam budou chodit. No jo, kde budeme chodit, tak to je samozřejmě věc jednání magistrátu s jinými divadly. Například Karlínské divadlo půjčilo Státní opeře několik hracích dnů a já jsem přesvědčený, že až bude hotová Státní opera, že by nám mohli vyjít vstříc recipročně a pustit nás tam třeba na půl měsíce, ale to když teďka řeknu, tak mě hned bude volat třeba nějaký pan ministr nebo ředitel Národního divadla, že to ještě nic takového není dohodnutý. Tak já se nechci dopouštět výroku, ale určitě někde v Praze najdeme místo, kde bychom 15 představení do měsíce mohli odehrát a občas pojedeme i na zájezd. Ale to budeme řešit, až k té řece dojdeme. Já mám objednanou mosaznou cedulku na Olšanský hřbitovi a tam bude napsáno, jo, na mým náhrobku: o začátek rekonstrukce Vinohradského divadla se zasloužil, protože podle toho, jak Myslíte, že se toho opravdu při práci našich úřadů a té legislativy, která kolem toho je, mám na to právní firmu, jo, která se tím zabývá. Ne, legraci stranou, no, to přežijete tu rekonstrukci, ne? No tak zatím... I jako principál, i jako herec. Tak já bych se toho samozřejmě dožít chtěl, abych to divadlo potom mohl předat čistý, nový, krásný, se vší technologií 21. století, kde by se nemohlo hrát jenom na rovném jevišti, protože tu technologii, která tam je z roku 1927, už nesmíme používat. Tak si to představte, že my jezdíme takovým veteránem a chceme jezdit F1. A budete. Tomáš Töpfer, herec, divadelník, host Radiožurnálu. Děkuju, že jste si na nás udělal čas, ať se vám daří. Uteklo to, děkuju, Lucie, přeju hezký den. Lucie Výborná od mikrofonu přeje, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.